Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DN 112 se věnuje řešení kvadratických rovnic užitím vietových vzorců. Každou kvadratickou rovnici ax na druhou plus bx plus c rovná se nule s reálnými koeficienty a, b, c, přičemž a je různé od nuly, lze převést na normovaný tvar tak, že ji vydělíme koeficientem a. Dostaneme x na druhou plus b lomeno a krát x plus c lomeno a se rovná nule. Nahradíme-li výraz b lomeno a písmenem p, výraz c lomeno a písmenem q, máme kvadratickou rovnici v normovaném tvaru x na druhou plus bx plus q rovná se nule. Vztahy mezi kořeny a koeficienty kvadratické rovnice vyjadřují vietový vzorce. X1 plus x2 se rovná minus p, x1 krát x2 se rovná q. Známe-li kořeny x1, x2 kvadratické rovnice a x na druhou plus bx plus c rovná se nule, můžeme rozložit kvadratický trojčlen na součin kořenových činitelů, to znamená ax na druhou plus bx plus c se rovná a krát závorka x minus x1 krát závorka x minus x2. Příklad první. Pomocí vietových vzorců určete kořeny rovnice x na druhou minus 13x plus 12 rovná se nule. Podle vietových vzorců hledáme čísla, jejichž součin je 12 a součet 13. Součin 12 dostaneme například z činitelu 3 a 4, ale jejich součet je 7 a ne 13. Také čísla 2 a 6 nám dají součin 12, ale opět nevyhovuje jejich součet, který je 8. Dalším možným součinem je součin čísel 1 a 12. Jejich součet je 13, to znamená, čísla 1 a 12 jsou hledanými kořeny rovnice. Příklad druhý. Pomocí vietových vzorců určete kořeny rovnice x na druhou plus 2x minus 15 rovná se nule. Hledáme čísla, jejichž součin je minus 15, to znamená jedno číslo bude kladné, jedno záporné a součet dvou čísel má být roven minus 2. Hledanými čísly by například mohly být čísla minus 3 a 5, jejichž součin je minus 15, ale součet je 2. My hledáme čísla, jejichž součet je minus 2, to znamená, hledanými čísly budou čísla s opačnými znaménky, to znamená čísla 3 a minus 5. Příklad třetí. Pomocí vietových vzorců určete kořeny rovnice x na druhou plus 3x rovná se nule. Hledáme čísla, jejichž součin se rovná nule, to znamená, jeden z činitelů musí být roven nule a zároveň součet těchto čísel má být roven minus 3. Toto splňuje jediná dvojice čísel 0 a minus 3, která jsou hledanými kořeny rovnice. Příklad čtvrtý. Rozložením na součin kořenových činitelů určete kořeny této rovnice x na druhou minus 8x plus 12 rovná se nule. Kvadratický trojčlen x na druhou minus 8x plus 12 rozložíme na součin kořenových činitelů x minus x1 krát výraz x minus x2. Hledáme tedy čísla, jejichž součin je 12 a součet minus 8. Těmto podmínkám vyhovují čísla minus 2 a minus 6. Opravdu, minus 2 minus 6 je minus 8 a minus 2 krát minus 6 je plus 12. Máme tedy rovnici v součinovém tvaru. Součin dvou činitelů se rovná nule, jestliže aspoň jeden z nich je roven nule.
to znamená x minus 2 se rovná 0, to znamená prvním kořenem rovnice je číslo 2, nebo x minus 6 se rovná 0, to znamená druhým kořenem rovnice je číslo 6. Hledanými kořeny naší rovnice jsou tedy čísla 2 a 6. Příklad pátý. Rozložením na součin kořenových činitelů určete kořeny rovnice x na druhou plus x minus 6 se rovná 0. Hledáme čísla, jejichž součin je minus 6. Těmito čísly by mohla být čísla minus 3 a 2. Minus 3 plus 2 je však minus 1 a my hledáme čísla, jejich součet je plus 1. To znamená, hledanými čísly budou čísla 3 a minus 2. 3 krát minus 2 je minus 6, 3 minus 2 je plus 1. Opět máme rovnici v součinovém tvaru. Z prvního činitele x plus 3 se rovná 0, máme jeden kořen, x rovná se minus 3. Z druhého činitele x minus 2 rovná se 0, dostaneme druhý kořen této rovnice, x rovná se 2. Kořeny dané rovnice jsou čísla minus 3 a 2. Příklad šestý. Najděte všechny kvadratické rovnice, jejichž kořeny jsou čísla 3 a minus 7. Vyjdeme z kvadratické rovnice ax na druhou plus bx plus c rovná se 0. Kvadratický trojčlen na levé straně rozložíme na součin kořenových činitelů. Za x 1 dosadíme číslo 3 a za druhý kořen x 2 číslo minus 7. Dostaneme a krát závorka x minus 3 krát výraz x minus minus 7, úpravou máme a krát x minus 3 krát x plus 7. Roznásobením závorek dostaneme a krát x na druhou plus 4x minus 21 se rovná 0, kde a je libovolné reálné číslo kromě nuly. Tuto úlohu můžeme řešit i jiným způsobem. Vyjdeme z normované kvadratické rovnice x na druhou plus px plus q rovná se 0 a užitím vyjetových vzorců určíme koeficienty p a q. Koeficient q je roven součinu kořenů, v našem případě 3 krát minus 7 je minus 21. Součet kořenů je roven koeficientu minus p, to znamená 3 minus 7 je minus 4, to znamená koeficient p je roven 4. Nyní dosadíme do normované kvadratické rovnice a dostaneme x na druhou plus 4x minus 21 rovná se 0. Hledanými kvadratickými rovnicemi jsou všechny násobky této rovnice, přičemž a je libovolné reálné číslo různé od nuly. Příklad sedmý. Určete druhý kořen a koeficient b kvadratické rovnice x na druhou plus bx minus 30 rovná se 0, je-li první kořen roven 2. Máme tedy danou kvadratickou rovnici x na druhou plus bx minus 30 rovná se 0 a jeden její kořen roven 2. Podle vyjetových vzorců je součin kořenů roven minus 30. Dosadíme-li za x1 číslo 2, dostaneme 2x2 se rovná minus 30, to znamená druhým kořenem dané kvadratické rovnice je číslo minus 15. Dále podle vyjetových vzorců platí, že součet kořenů je roven minus b. Dosadíme-li za kořen x1 číslo 2, za kořen x2 číslo minus 15, dostaneme 2 minus 15 rovná se minus b, tedy minus 13 rovná se minus b. To znamená, že koeficient b dané kvadratické rovnice je roven číslu 13.